Ježišmarja, to je trouba. Pojď tam, Lino. Dobře. Jo! Dobře, výborně, Verčo. Pojď Evo. A pojď Evi. Pojď Evi, výborně, pojď tam Evo. Pojď Evo, tělo. Pojď Evi, ještě pojď, zaber. Dobře Evo, výborně, dobře, dobře. Pojď Marti. Pojď Marti, zkus. Pojď ještě Marti, ne, pojď. Ještě jdi. Dobře. Výborně. Pojď tam, Klári. Je tam. Jo, jo.